Stojíš v lékárně nebo scrolluješ na e-shopu a nevíš, co si vlastně vzít, tak tohle video je přesně pro tebe. Projdeme si celý sortiment Naturevia produktů přesně podle toho, co tě trápí. Tak pojďme rovnou na to. Ale předtím než začneme. Doplňky stravy nejsou léky, nejsou to zázračné pilulky. Jde o to dát tělu, co mu chybí, aby fungovalo, jak má. Pokud bereš léky, poraď se s lékařem. Nejčastěji vyhledávané dotazy o doplňcích. Stres, vyčerpání, špatný spánek. Ano, můžeš zkusit třeba meditovat. A nebo zkus základ a čím je hořčík. Magnézium BCM Organic s vysokou vstřebatelností, to znamená, že ho tělo skutečně využije. A pro ty, kteří potřebují vyšší dávku, tady máme magnézium 1 mega 835 mg. Na spánek konkrétně máme Sleepnox. Je to kombinace melatoninu a bylin, která pomáhá přirozeně vypnout. Není to uspávací prášek, jen dává tělu signál, že může zpomalit. A omega 3. Mozek, koncentrace a nálada. Spoustu lidí si neuvědomuje, že omega 3 ovlivňuje i psychiku. Oči jsou orgán, na který si většina z nás nevzpomene, dokud nezačnou bolet. Pokud sedíš celý den u počítače, pálí tě oči a máš rozmazané vidění odpoledne, to není únava, to jsou unavené oči. Optivision Blue byl vyvinut přímo pro lidi u obrazovek, stačí vám pouze 1 kapsle denně. A doplňuje ho omega 3, která podporuje zdraví sítnice. Imunita. Úplná klasika, zejména přes podzim a zimu. Ale pozor, imunita se nebuduje přes noc. Základ je vitamin D3, který momentálně čerpám i teď. Většina Čechů ho má celou zimní sezónu, ale nedostatek a ani o tom neví. Vitamin D3 máme ve 2 silách, 1000 a 2000 IU. Immunohelp dáváme těm, kdo chtějí komplex v jednom. A multikomplex pokryje imunitu, energii i stres najednou. Srdce a vitalita, to se týká víc lidí, než si myslí. Základ je omega 3. Srdce, mozek, klouby, oči. Pak tady máme koenzym Q10 Cardio, důležitý obzvlášť pro ty, kteří berou statiny na cholesterol. A jestli se ptáte proč, tak je to proto, že statiny přirozeně snižují hladinu Q10 v těle. A suplementace ji vrací zpět. Máme 100 i 200 mg přirozenou cestou z rostlinných sterolů. Pro ženy máme produkty pro každou životní fázi. Unoperfect Manose Rapid pro akutní situace. Brusinky jako každodenní podporu, pro hormonální rovnováhu Estrovone a Perfect Day pro přirozenou podporu při menopauze. A ještě nesmí chybět náš kolagen, protože krása skutečně začíná zevnitř. Děti, protože ty si vybrat nemůžou. Omega 3 Smart Kids, mozek, zrak a imunita. Vitamin D3 Kids, základ pro kosti a imunitu. Laktobacilky baby, probiotika od narození. Vitamin D a omega 3 jsou u českých dětí pravidelně nízko. Je to základ, ne doplněk. Nafouklé břicho, nepravidelné trávení a pocit těžkých jater. Laktobacily 5 imunita, 15 miliard živých bakterií. Fungují pro celou rodinu. Na játra a detoxikaci ostropestřec Forte 6250 mg je silnější varianta. A Lipoaktiv přidává kontrolu hmotnosti. Fruktolaz je přirozená podpora z ovoce a vlákniny, jemná, bez drastických efektů. Pro muže Energyman Strong, testosteron, sexuální zdraví a fyzický výkon. A hořčík, většina mužů má totiž nedostatek a ani o tom neví. Buď magnézium BCM, anebo mega, ale to už znáte. Klouby a kosti, na to se vzpomene většinou pozdě. Ochrana kloubů, regeneruje chrupavky a pomáhá s pohyblivostí. A naše milovaná omega 3 sem patří taky. Má protizánětlivý efekt, znatelně pomáhá při ranitosti a po sportu. A tohle je náš celý svět Naturevia, přehledně, nic složitého. A pokud stále nevíš, jaký produkt si máš vybrat, neboj se nás kontaktovat třeba v DMs na Instagramu. A do komentářů mi můžeš napsat, jaký doplněk stravy jsem tady zmiňovala nejvíce.